Náměstek Petr Hlubuček zasadil jeden z několika nových stromů v parku na Vítkově. Vedení hlavního města si v roce 2019 vytýčilo cíl do 8 let zasadit 1 milion stromů. Podle všeho se to daří ještě rychleji, než bylo naplánováno. Máme již vysázených 370 tisíc stromů na území hlavního města. A tady jsme právě na Vítkově uprostřed města a znamená to, že se nám daří plnit ten závazek nejenom v těch výsadbách na v těch okrajových městských částech, kde sázíme také třeba i lesy na nových místech, ale děláme výsadby i v parcích v centru města, sázíme stromy i v ulicích a zde ku příkladu na Vítkově letos vysadíme celkem 125 stromů. Na Vítkově se bude sázet celkem 25 různých druhů stromů nebo jejich kultivarů. Důležité je i péče o tyto stromy. Kromě zeminy se tak k sázení používá takzvaný biouhel. Což je takové dřevěné uhlí, které se získává ze spalování odpadního dříví. A to má takové specifické vlastnosti. Za prvé je to čistý uhlík, takže dodává živiny tomu stromu. A za druhé, když je ta voda, tak to uhlí si do sebe tu vlhkost natáhne. A právě v těch suchých měsících letních potom může ten strom, ta rostlina čerpat právě z tohoto biouhlu, tedy tu vlhkost nazpět. Kromě Vítkova se sází ale i jinde. Letos probíhá teď na jaře ve Stromovce, tam bylo taky vysázeno kolem 100 kusů stromů. Teď a mimo parku děláme vlastně po celé Praze dosadby po těžbách v lesích, děláme výsadby na nových plochách, kde vzniknou nové lesy. Tak v těch lesích tam nějakých 12 druhů stromů, je to od duby přes lípy, třešně, douglasky, habry, jilmy. Počet vysazených stromů můžete sledovat i na webu zastromujprahu.cz, kde jsou zveřejněny počty vysazených stromů i plány na další měsíce. Lukáš Kubát, Televize Praha.